Zdravíme všechny sebevrahy. Během dlouhých hodin strávených u Battlefieldu jsme objevili něco opravdu zábavného. Potřebujete jen 2 motorky a ochotného spoluhráče. Odpalovaný si vyleze na motorku, jde to přes přední blatník a usadí se na řídítka. Motorka přitom musí stát ve směru odpálení. Následně se druhý hráč rozjede a čelně, opět ve směru odpálení, do odpalovaného narazí. Dále již přejeme hodně štěstí a málo překážek v letu. Teď si ukážeme, jak to vypadá v terénu.